No takže dámy a pánové, vítám vás všichni u druhé epizody s jménem Stronghold Warlords na tomto kanále, mimochodem jménem Roaspartus, a v tuto chvíli lidi se nenacházíme nikdy než tam, kde jsme v minulé epizodě zakončili naše válečné tažení. A to samozřejmě těsně před samotnou bitvou, která v tuto chvíli rozhodne o tom, kdo bude vládnout těmto provinciím. A na rovinu říkám, toto bude opravdu velký masakr. A to kvůli tomu, že nepřátelská vojska jsou opravdu velice dobře vybavená k tomu, aby dokázali v pohodě zmasakrovat naše rebelské jednotky. Jak si totiž můžete všimnout, naše jednotky jsou pořád jenom vidláci. Mají bambusová kopí, nějaké ty bambusové štíty a popravdě ani žádný armor, který bychom mohli využít právě pro ochranu našeho těla. Na druhou stranu jsou tady právě jednotky samotného císaře, které jsou tuto chvíli opravdu velice dobře vybavené k tomu, aby dokázali potlačit jakoukoliv rebelii. Mají brnění, štíty, ale hlavně také i sekery z bronzu, které v pohodě dokážou masakrovat jednotky za jednotkami. Ale nakonec i lučeštníky. A to je docela dost velký problém. Lukostřelci jsou opravdu velice silní a dokážou v pohodě masakrovat moje jednotky na opravdu velkou dálku. Proto naše jednotky stáhneme do samotného hradiště, kde v tuto chvíli budeme moci samozřejmě lépe se bránit a budeme mít taky možnost vystavit velké množství lukostřelců, kteří budou právě střílet z těchto hradeb. A je to docela dost velice jednoduchá taktika, ale ona opravdu je takto účinná. A to kvůli tomu, že lukostřelci popravdě nemají takovou šanci zabít kohokoliv právě na samotné strážní věži. A popravdě to je to, co my v tuto chvíli potřebujeme. Hlavně dát útočný režim, aby naše jednotky útočily, co to nejrychlejš umí, a také vystavěli v tuto chvíli nějaké ty střelce se samotnými bambusovými flusačkami. Tyhle střelci jsou silní v tom, že dokážou masakrovat, anebo masakrovat nepřátelské jednotky týhle z těch borců. Já si dám rozkaz, dejte mi daně. Popravdě potřebuji velké množství daní, takže chlapi, běžte mi dodávat, co to nejvíce jde. Nakonec vedneme daně i v našem městě, aby jsme zajistili to, že budeme mít ještě více samozřejmě peněz. A nakonec se nám to teda podařilo. Nepřítel byl rozdrcen. Já tady nechám v tuhle chvíli jednotky, protože oni ty borci mi určitě vážně v žádném případě nezabijou samotného našeho Nochskleda, takže by to neměl být žádný problém. Vystavíme si další pikeníry, který jsou sice opravdu tuto chvíli slabí, ale proti těmhle svým borcům jsou úplně v pohodě dostačující. Vezmeme teda tím pádem celou naší armádu a pošleme je právě že proti těmhle svým císařským bastardům. Nakonec uděláme to, že si řekneme o další daně, a to kvůli tomu, že potřebujeme ještě více peněz. A tyhle ty okolní městečka by nám je měly v tuto chvíli velice rychle dodat. Jak můžete vidět, naše jednotky velice jednoduše masakrují právě lučeštníky, což je paráda. A budeme muset samozřejmě v tuto chvíli, když už jsme vlastně porazili kohokoliv, který nám v tuto chvíli stál v cestě, tak vystavit právě že naší lepší armádu, elitní vojenské jednotky. Ale to nás bude teda tím pádem stát nějaké finance a proto budeme muset začít tuto chvíli nějakým způsobem šetřit. A také začít vystavovat právě tyhle ty výrobny samotných šípů, mečů, seker a tak dále. Všichni to prostě znáte. No a máme tady v tuto chvíli aspoň nějaké peníze, takže si můžeme nakoupit právě tyhle ty sekerníky. Teď si nakoupíme pár sekerníků, pár lučišníků a dáme je na samotné hradby. Protože v tuto chvíli přichází už armáda, která nám v tuto chvíli bude samozřejmě chtít nakopat naší prdel. Což je docela velký problém. A budeme se s tím muset tak trošičku jako vypořádat. Vezmeme tím pádem další samozřejmě střelce s bambusovou tyčí, protože tam ty bambusové tyče mají docela dost velkou výhodu v tom, že jsou jedovaté a pomalu ty borce ustřelují, což je docela dost velice dobré. A vezmeme tím pádem naši jednotku a zautočíme znova sem, aby jsme nepřátelé znova zmasakrovali. Ty vole, vyplatí se mu to reálně? Posílat pořád vlnu za vlnou? Normálně to si připadám jak u Stalingradu, kdy posílali normálně Rusáci vlnu za vlnou na samotné Němce. Ale hold, asi se to AIčku vyplatí, i když mohli jste vidět, že bylo na mále. Já to hraju totiž na nejtěžší obtížnost. Na obtížnost, která není v žádném případě doporučovaná jakémukoliv redaktorovi nějaké té redakce, která recenzuje hry. Protože všichni víme, že redaktoři častokrát hrajou tyhle hry na nejlehčí obtížnost. A ano, viděl jsem všechny recenze na tuhle hru na české scéně. A prakticky polovina hráčů to hrála na nejlehčí obtížnost. Že jo, Indiáne. Ale to tady v tuhle chvíli nebudeme řešit, protože my musíme řešit to,
aby jsme měli dostatek financí na výrobu dalších zbraní. Což se nám nakonec podařilo. Takže určitě tady hodíme další výrobce, ať zajistíme další výrobu luků, ale hlavně i také seker. Potom budeme potřebovat nějaké ty domy. Popravdě naši obyvatelé v tuto chvíli už nemají žádné domy, do kterých by se mohli nastěhovat, proto bude potřeba vystavit trošičku efektivněji nějaké pořádné domy, které nám zajistí tohle to všechno. Můžeme vidět, že tady máme nějaké chajdy, do kterých se samozřejmě nastěhují prostě nějaké ty babičky, co jsou v důchodu, ale popravdě tyhle ty chajdy už jsou docela dost velice k ničemu a proto vystavíme teda fine house. Dáme ty domy až právě sem, aby jsme to měli daleko a zajistili jsme si tím pádem další obyvatele do naší armády, což je paráda, plus pracovníky, kteří budou moci pracovat na samotných obilných polích. Já snížím samozřejmě daně a hlavně také příděly, protože opravdu tolik jídla už nemám a zaplatilo se nám to, protože v tuhle chvíli naše armády už jsou do prdele zničené. Kdo mi do prdele zničil takhle armádu? Děláte si mě srandu? Mají oni se zimně dělají prdel. Oni si v země fakt dělají prdel. Já jsem postavil 21 střelců s těma voštěpama. Teda voštěpama, s těma flusačkama. Já jsem takový idiot. Já jsem takový kretén, pánové, normálně. Já tady postavil armádu úplně zbytečných jednotek. Ale tak nedá se nic. Oni se postavili teda sem a snaží se nám v tuhle chvíli samozřejmě obsadit znova ten castle. Což je docela dost velký problém, ale my si pošleme znova daně, aby jsme získali ještě více peněz. A popravdě bude docela dost důležité, aby jsme se připravili na samotný útok. Takže už se blíží, máme tím pádem tady vojenské jednotky, takže sem pošleme a dáme jim tady útočnou sílu. Takže palte do nich a zkuste ty borce zmasakrovat. Rychle masakrujte kohokoliv, kdo se tady v tuhle chvíli bude nám chtít postavit. Pěkně, dalších pár kopíníků, ať sem tuto chvíli přilarazí a zautočí na nepřátelskou jednotku. Vezmeme si tady všechno, co tady máme a půjdeme pěkně kupředu. Vypadá to na to, že zmasakrujeme všechny znova, ale jako vypadá to docela dost velice špatně pro nás, pokud samozřejmě nezačneme stavět rychleji armádu. Takže rychle prosím 6 dalších pikenýrů, ať je tady máme, a zautočí prosím na tyhle ty lukostřelce. Jak říkám, hraju to na nejtěžší obtížnost. A ta nejtěžší obtížnost je velice obtížná pro jakéhokoliv hráče. Takže si dávajte určitě zatracený bacha na to, jak budete tuhle tu hru hrát. My máme tady zase problém se samotným lordem, tak ho tady zmasakrujeme, aby jsme získali zpátky naše území a budeme si muset hodně rychle vystavět další pikeníry. Takže další kopiníci, pojďte sem, chlapi. Já si budu muset poslat další zlato, protože už mi zase dochází, takže pošleme nějaké ty goldy do naší kasičky, zvedeme daně a dostaneme tím pádem ještě více peněz, protože samozřejmě peníze se hodí. Takže pojďte zmasakrovat ho znova, ať jsme v tu chvíli připravení a pojďte samozřejmě vystavit co to nejvíce jednotek kde. Takže mám tady tím pádem pár ještě týhle si kopníků a hlavně sekerníků, který jsou efektivnější a jsou něco jako, když jste hráli Stronghold a měli jste palcátníky. Prostě jsou takový ty jednotky, které už jsou prostě silnější a dokážou v pohodě zmasakrovat kohokoliv. Ale pořád jsou slabí na to, aby dokázali odrazit jakékoliv útoky. Takže, pošleme si sem pár lukostřelců, obsadíme věžičku, která bude tím pádem naše, pojďte do toho. A dejte nám zpátky nějaké finance, prosím, já ty prachy rychle potřebujeme, mi došly. Tak, přišly mi nějaký daně, přišlo mi jenom pár korun, já si mě prděl. Takový miniaturní penízky. To co jsem normálně. A už přichází, můžete vidět, že to je armáda tyho armád. Tak pojďte do toho, do tady té věže, ať tady mám se připraveni na to, protože opravdu jako bez vás to tady nedám. V žádném případě. A vy pojďte tady v tu chvíli bránit a útočit, protože ta armáda, která na nás tu chvíli útočí, je opravdu velice silná. Takže pojďte do nich, zkuste je tam zmasakrovat, chlapi. Zmasakrujte kohokoliv, kdo se bude chtít dostat do samotného hradiště. Tak pěkně pár skopiníků, pěkně pár vojáků a pojďte do toho, chlapi. Jdeme i tam zmasakrovat. Vypadá to na to, že oni v tuhle chvíli jsou opravdu velice silní na to, aby dokázali v pohodě zmasakrovat naše jednotky. Proto bude vcelku fajn si znovu poslat nějaký daně, aby jsme měli ještě více peněz. A určitě udělat to, že dostaneme hodně rychle ještě více jednotek. Takže půjdeme určitě do toho, že budeme dostávat více peněz. A nakonec potom vystavíme ještě další zbrojníky. Takže pojďte do toho, oni se sekli. Ok, oni se sekli, to mám rád. Když se sekne ajíčko ve Strongholdu, je to úžasné. Tak pojďte do nich, zmasakrujte postupně. A já se tu chvíli připravím na to, že budu potřebovat další goldy. Takže potřebuji další daně, pošlete mi pár. Jenom 5 goldů, normálně já musím zaplatit za to, abych dostal 5 goldů. Pánové, to je hrozné. Mně to je extrém. Tak, já už ani nestíhám normálně dávat ty příděly. Já už jsem úplně v prdeli z toho. Ale tak, hele, potřebujeme daně. Potřebujeme daně a potřebujeme jídlo. Což mi je v tu chvíli jedno.
Tak, já si tu chci samozřejmě doplním nějaké jednotky. Dáme si sem teda ty střelce a pikeníry. Pojďte chlapi sem, přichází další armáda, že jo? Ne, nepřichází. Ale my jsme ready, takže pojďte do nich, zmasakrujte je tady. Já si budu muset vystavit dalšího toho borce na výrobu samotných těch zbraní. Ale spíš bych to viděl na to, že zničím tenhle baráček, který je přímo tady. Kvůli tomu, že postavím další quality house, který bude nějakým způsobem funkčnější a zničím tenhle dům, který mi stojí tady, protože pak by jednotky nemohly chodit prakticky tudy do toho baráku a je to vlastně pomalejší pro nás, ta výroba všeho. Takže určitě bude pro mě ale efektivnější prostě zůstat tady takhle. Vystavíme tady další rukostřelce a sekerníky, takže pojďte do toho, máme teda lepší armádu, která dokáže nějakým způsobem čelit nepřátelským hordám. A určitě by bylo fajn poslat si další goldy, takže pošleme více goldů, ať je tady máme. A připravíme se na další útok nepřátelských jednotek. Takže lidi, v tuto chvíli konečně přichází další armáda nepřítele a jak můžete vidět, opravdu jsem se připravil. Mám tady velké množství rukostřelců, flusačů a tím pádem dokážeme v pohodě nepřítel už konečně zneškodnit stejně jako ve starých Strongholdech. Dřív, než se dostane k našim hradbám. A to je to nejdůležitější. Bez Stronghold nepotřebujete mít velkou armádu, ale potřebujete to, aby se nedostal nikdo až k vašim hradbám. Což se nám nakonec podařilo, takže zatraceně sláva. Ale musíme postavit další samozřejmě výrobce sekir, protože já fakt nemám tolik vůbec vojáků, by to dokázali. A dokonce vylepšit už i nějaké ty hradiště, aby jsme zajistili, že budeme mít ještě více peněz, které se budou do budoucna fakticky hodit. Já tedy tím pádem zničím tady tenhle barák, který tady je, protože jsou opravdu k ničemu. A radši tady vystavím nějaké ty haty, které budou přímo zde. A dáme sem nějaký ten fine house, nebo tenhle stem house, tak. Aby se zajistili dobře přísun pro nové obyvatele. Dáme si ten quality house, tenhle ten úplně nejmenší sem. A tím pádem zajistíme pro obyvatele všechno, co potřebujeme. Ale není to úplně tak kvalitní baráček, který jsme potřebovali. Takže zničíme daně, uděláme minimální daně, protože už to není potřeba, aby jsme měli tak velký. A hlavně samozřejmě v tuhle chvíli mi došlo jídlo, takže by bylo docela dost prdeli. A určitě vystavíme teda další jednotky. Máme teda možnost vystavit pár rukostřelců, kopíníků, takže se vystavíme pěkně pár střelců s kopím a mečem. Vojáky jsou docela velice efektivní jednotky, které budou docela silné a dokážou v pohodě být připravené. Jak můžete vidět, máme fakt velkou armádu těch borců, takže by to neměl být terský problém, je vzít a zautočit na tohodle lorda, který se nachází právě tady a zajistil by nám docela dost velký přísun nejdůležitějších surovin, které my potřebujeme. Takže zautočíme na něj, zmasakrujeme mu jeho prdel tlustou a získáme tím pádem velké množství financí, které budeme potřebovat, protože další lord, který nám bude dávat peníze. Pánové, tak to se vyplatí. Takže, dáme tady upgrade warlord a získáme samozřejmě upgrade, který nám pak bude do budoucna dávat více peněz, což my určitě budeme potřebovat. A zmasakrujeme tady tím pádem zbytek tyhle jednotek, které se tady nachází, takže pojďte do toho chlapi, zmasakrujte ho pořádně. Získáme tím pádem konečně možnost se dostat dál a máme to, takže zmasakrovat ještě toho posledního a nakonec si vezmeme nějaké daně od tohle borce, protože opravdu jako ty peníze potom budou větší, když získáme tu diplomacii ještě lépe. Tak, máme tady vystavit tohle a máme tím pádem pár lukostřelců a hlavně také sekerníků, kteří jsou znova bojově schopní, takže určitě paráda. Obsadili jsme warlord, takže máme tady v tu chvíli samozřejmě hradiště, které je v tuto chvíli naše, takže já tady nechám tu armádu, která bude tady stát. A získali jsme tím pádem dalšího warlorda, který nám bude dávat další finance. Což za mě je fajn. A já pošlu tady goldy, který mi samozřejmě dají další finance. Protože popravdě budu potřebovat velké množství financí a daně už taky nemám tak velký. Takže budu potřebovat buď tady rozšířit samozřejmě výrobce nějakých těch rýžových polí, což asi udělám jako velice rád, protože za první to ta rýže dochází fakticky rychle. A byl by dobrý nápad, jako využít aspoň naše obyvatele, ať tady makej na rýžových polích, dřív než přijde nějaká helikoptéra s M60. Takže určitě rád si tady vystavím další Spearmany a připravím se na další finální útok. V tuto chvíli, dne pánové, konečně přišel ten den, kdy máme už armádu na to tak velkou, aby jsme porazili nepřátelské jednotky. Proto vezmeme celou naší vojenskou sílu, která nám tady zbývá, a zautočíme se vší vervou. Takže jo, dne pánové, jdeme konečně na to. Jdeme nakopat prdel samotnému císařovi. Máme tady samozřejmě v tu chvíli armádu tak velkou, že by to neměl být problém a dáme tady útok. Oni zmasakrujou všechno, co tady nachází. Takže pojďte do toho. Lučišníci, pojďte na ty posraný hradby a jděte zabíjet kohokoliv. Střelci jako s tyčema asi nebudou tak efektivní, ale určitě budou stačit. A vy běžte tady, prosím vás, všichni útočit, takže běžte na ně. Zmasakrujte je všechny.
Takže pojďte sem a střílejte do nich. Střílejte do nich, chlapi. Střílejte do nich. Můžete střílet sami? Budete střílet sami, pochopíte to, že máte střílet? Vypadá to, že ano. Ty časy pojďte taky dopředu, vy budete střílet znova. Vy budete taky střílet tady, takže palte do nich, zmasakrujte tyhle borce, co jsou na hradbách, protože ty jsou fakt jako nejotravnější. A určitě si připravíme tady tím pádem další jednotku flusačů. Nikdy nevím, co se stane, ale ty flusači nejsou tak silní. A máme za úkol jednoduchou věc. Jdeme zničit bránu. Takže jdeme zneškodnit hradby a porazit se dovnitř. Takže vypadá to na to, že v tu chvíli naše armáda konečně útočí a ničí samotné hradby císaře, aby jsme se dostali dovnitř. Takže určitě paráda. Já tady upgradenu zase nový house a získáme štyrkové. Já jsem zvědavý, jak to vypadá, ale ono to furt to samý, takže asi z toho nedostaneme nic. Ono jako ani to nedává víc peněz. To je škoda. To by to docela dobrý, by to dávalo víc peněz aspoň. Ale on to nedává, což je docela velká škoda. Asi to máte větší výdrž pak toho pikení nebo nějakého toho borce, co tam je. Či nějakou obranu navíc. A teď já vůbec jako nevím, ale asi by to něco mělo dávat. Vypadá to, že tady nemám nic. Ne. Ale Jiško? Jo, ono to dává ty jednotky, ono to dává pár vojáků. Tak určitě to se pak hodí. Tak, máme tady útok a prorazili jsme hradby, tím pádem dovnitř, chlapi, jdeme masakrovat za velmoc a hlavně samozřejmě konečně svobodu. Takže vypadá to na to, že tu jsme konečně vyhráli, jak jsme je zabili, chudáci lidi, ty vole, to jsou civilisti, mají to jsou magoři, oni nám vlítnou. První věc, blínou civilisti a oni úplně zastřelej, mají to je hrozné. Tak, vítězství je naše, vyhráli jsme, nepřítel byl poražen a ta naše armáda je tak velká do prdele. Jestli takovou armádu nebudu mít i příště, tak se to poseru. Tak, máme tím pádem ukončeno, dáme další kolo a vypadá to na to, že máme tady samozřejmě další misi. Teď si připravte na briefing, máme něco, máme postavit tady toho, co máme defenzi, udělat, expandovat a protektovat. Dáme to na nejtěžší obtížnost, si to užijete a v tuto chvíli by tady měla být nějaká cutscéna. Teď si ji užijte, bastardi! We now have access to vegetable fields, Excellency. If we place some vegetable fields, we can raise vegetable rations and get a big popularity boost. Not that I would think to complain about my diet of rice for breakfast, rice for lunch and rice for dinner. No dobře lidi, v tu chvíli konečně dokecal ten borec a to znamená, že musíme se připravit na samotný útok nepřátelských jednotek. Já tady vystavím fakt jako rychle těžiče bambusu, ať získáme hodně rychle financování. A tady si budeme moci samozřejmě sebrat tohle, vypadá to, že tady máme nějaký zdroje. Tak si proto dojdeme a získáme 50 dřeva. OK, to není moc, ale hodí se to. Takže určitě necháme si v tuto chvíli tohle líbit. Já si tady postavím za radostí další věcičku, a to právě že rýžová pole. Protože mám strašně málo rýže, takže uděláme rýži. A vypadá to na to, že i borec si stěžuje, že už pořád žere rýži. Můžete si, že tam bylo jako. Já si nechci stěžovat na moji dietu, rýži ráno, rýži večer, rýži odpoledne, rýži prostě k snídaní, blablabla, chápeme se, už mu to leze na hlavu, já se mu ani reálně nedivím, ty vogo, to už by mě taky jeblo za chvilku, že rád pořád jenom rýži, i když já jsem člověk, který jí rýži fazole a vepřový skoro každý den, protože je to asi nejjednodušší věc, co můžu udělat, a hlavně jsem snad línej dělat něco jiného, takže ano. No, já se tím pádem dám další výstavbu v baráku, ať získáme rychle housy, že máme tady hat. Jabba hat, nepracuje, takže dáme si pěkně hat tady. A máme nějaký obyvatelé navíc a hlavně samozřejmě dostaneme možnost aspoň trošku efektivně přidat ten vegetables, takže dáme tady vegetables, ano, panové, dáme vegetables a získáme rychle popularitu a hlavně jídlo, takže určitě vegetables se bude hodit. A teď by bylo fajn už konečně potom vystavit armádu nějakou, kterou my máme barák. Ok, my se budeme muset o té barák a pak armory, ale na barák nemáme peníze, takže musíme velice rychle začít konečně budovat. A ještě nemůžeme obchodovat s dřevem. To je docela škoda, že my ještě nemůžeme obchodovat, což je docela fakt jako na hovno. Já bych jako potřeboval rychle, aby jsme mohli budovat, ale ono asi to moc nepůjde moc dobře, ne? Takže asi jo, budeme moct konečně těžit kámen, pánové, ano, kámen. Kámen zde, kámen tady, kámen není. Takže dáme si pěkně tady tohle z toho borce, ať tam tady vytěží nějaký šutrák. Tak, pěkně jeden šutr sem. A pěkně dáme tady tohle borce, kterým bude nosit právě že samotné kameny. Čím víc borců, co nosí kameny, tím víc samozřejmě víc jídlo. Ale nám dochází jídlo. Může se aspoň kupovat jídlo. A můžeme aspoň kupovat žrádlo. To mě poser najednou. On má tak to je něco úplně jiného. To je takový pořádný boost, když si můžete koupit jídlo k téhle hře. Takže jo, potřebuji rychle obyvatele a hlavně jídla, prosím. Dejte mi ho rychle do našeho skladu, potřebuji fakt jako rychlý.
Potřebuji rychlý přísun surovin. Takže jo, potřebuji jste tady makali, hovada líní. Takže jo, máme tady aspoň trošičku nějakým způsobem funkci. Tady na borci už budou konečně těžit kámen, což je paráda, protože ten kámen budu potřebovat jako prase. Jako su, jak se říká. No a teď už by se měl mít vegetables, takže bychom mohli dát tady pěkně daně na zeleninu. Takže dáme tady v tu chvíli rations, což by nám mělo boostnout náš samozřejmě bonus v tom, že dostaneme právě že z vegetables nějaké bonusy navíc. Já tady postavím další tenhle ten quarry, nebo jak se to jmenuje, prostě lom, který nám zajistí teda nějaký přísun dalších kamenů a určitě by bylo fajn v tuto chvíli nějakým způsobem vystavit si další jednotky, až budeme mít tu možnost. Takže jo, vegetables tady máme, tohle nám dává jídlo, tohle nám dává tak jídlo, že paráda. A vypadá to na to, že náš Highness by mohl potom za chvilku zaútočit a obsadit konečně tohleto lépe tím, že budeme mít aspoň možnost už konečně mít jednotky na hradbách, což znamená, že už nebude muset řešit takový průsery. On má sypku venku. Tak jsi ty idiot! On má sypku venku! Já to chápu, ale já doprdel nemám tu chvíli nějakou možnost si tady udělat tady tohleto, jo? Jako já to chápu, že ty bys si nejraději chtěl, abych tam i hned zautočil. Ale za prvé, já tady v tu chvíli nemám tu možnost, když nemám tu armádu ještě možnost postavit. Já potřebuji tady dotěžili ten zatracený šutr a donesli mi ho na ten posraný sklad, abych zajistil, že budu ho moc mít. Tak pojďte, dáme tady vegetables. Ať se tady ještě trošičku boostne. To stojí strašně moc peněz, ty vole. Tak hele, potřebuji ještě tady tohle armory a pak tohleto, ale na to já v tu chvíli nemám, takže můžete už konečně začít nosit ten šutr. Reálně už bych ho potřeboval. Kdybych ho reálně potřeboval ten šutrák, jo? Jako já chápu, že se nám to nějak jako nechce nosit na ty sklady, ale do prdele. Já ho potřebuji rychleji než cokoliv jiného. Já jako chápu, že tady nosíte bambusy, ale všechno, ale prosím vás, chlapi, já potřebuji i dosraný kámen. Takže určitě potřebuji všechno, co byste tady měli. Nice, vegetables už je na skladě. Obyvatelé to jistě žrali tu vegetables. Já ani nevím, to strašně nevýdělečný, co řekne ta vegetables. Protože je tak málo jí, že vy nemůžete nic, ale vy nemůžete ani selovat tu rejži, můžete jen kupovat rejži. Proč? Já nemůžu selnout rejži, ale můžu ji koupit. Why? Kdo má ten dobrý nápad, že tohle byl úplně geniální nápad? Tak pojďte sem, dáme sem tady výstavbu jednotek, dáme sem, tak tam je daleko a blízko, zároveň. Takže uděláme takhle a potřebujeme ještě na jednotky potom těch, já postavil armory. Já jsem takový idiot, že já dám panové postavil armory. Já jsem normálně postavil armory místo toho, bych postavil. Ale tak, hele, vyplatí se. Vyplatí se, dáme pánové, vyplatí se. Takže dáme tady pěkně výrobce luků, který budou makat o 106, takže prosím vás, běžte vyrábět luky. Tady máme nějaké lukostřelce. No a v tu chvíli aspoň získáme armádu lučešníků, což samozřejmě vyplatí se, takže barák si prcneme přímo sem. Ten bude tady, ať máme všechno blízko. A přichází teda armáda, která se blíží, je to pár jednotek zbojníků. Takže já se tady postavím pár střelců, ale mě šermířů a všeho. Takže tak, a bude muset hodně rychle pak opevnit naše území, aby se nestalo, že nám dojdou do našeho hradu a nakopou nám prdel. Takže to fakt jako nechceme, že jo? Tak pár ještě pikenírů, ať jsme připraveni na ten útok téhle z té malé armády, kterou asi nejdřív ustřílí nepřátelské jednotky, než naše jednotky, ale hold stává se. No, ale já bych to na pánové viděl na to, že v tuto chvíli bychom mohli ještě vystavit tady pár střelců s těma karama. Zvednou daně. Že daně se zvednou, protože já nemám peníze, takže zvedneme daně. A získáme rychle finance, protože potřebujeme velké množství financování naší armády a tohle je asi jediná možnost, jak to ufinancujeme. Dáme tady hromady rejže. A už jsou tady na pánové, už je tady ta armáda bastardů, že dáme rozkaz, zautočte do nich. Běžte je zmasakrovat. Takže pojďte na to, běžte masakrovat každého, kdo se tady v tu chvíli ocitnul u našeho území. Běžte je ubodat, ty bastardy. Normálně pořádně je tady ubodejte. A já se vystavím za prachy, který jsem ušetřil, znova nějakou armádu. Takže potřebuji tady, aby jsme měli tohle, jasně. Finance nám pomalinku jdou, máme 111 za pár dní. Já jsem to pochopil dobře, nebo za den. Což není moc, ale i tak. A určitě bude fajn. Tuhle chvíli nějakým způsobem. Můžeme prodávat? Nemůžeme. Já ani nemůžeme prodávat ten shooter, ty vole. Já budu mít na skladě takovýho množství určitě potom na konci hry, že prostě já nebudu ani vidět, co s tím. A miluji, jak tady stavíte hradby, jak Age of Empires. To je jak stavení v Age of Empires hradeb, ty vole. Age of Empires 3 stavení hradeb, be like.
Jako, ale tam byly taky dobrý, jako tam, co si budeme, tam bylo jako nejlepší asi stavení hradeb, co jsem kdy zažil, ale když jako Stronghold má taky svý hradbičky dobrý, jo, ale tohleto, tohle je taky dobrá záležitost. Takže pojďte nahoru, pojďte tam, kdo má luky, pojďte na hradby prostě, kdo má šípy, chápeme se, půjdeme nahoru a tím pádem budeme mít efektivnější armádu. To se rýmovalo. Tak, potřebujeme v tuchy luky, když máme, ale nemáme góly, nemáme góly, ale máme obyvatele. Jo, máme tak velký daně. Že prostě obyvatelům se nechce bydlet v našem městě. Ok, tak to úplně chápu. Takže určitě dáme se tady pěkně vystavit všechno. Získáme aspoň nějaké jídlo, vegetables a tak dále. To znamená, že ano, máme tady vegetables. Můžete vidět na skladě, už jsem naskladnila nějaký vegetables, který se dá jako nějakým způsobem využít. A tím pádem jsme tak trošičku na tom vydělali. Je strašná škoda, že tady nemáte tolik jídla, že tady máte vlastně 4 kusy jídla. Že to nemáte prostě jako ve Strongholdu, že jste měli. Ve dvojce, myslím, že to bylo. Že jste měli. Vlastně. Jablka, potom jste měli, že jo, chleba, nakonec jste měli maso, sýr, potom jste měli ještě něco, a to už nevím, co bylo, ale prostě měli jste tam toho docela o hodně teda více, mi zdá, než tady. Ale hold, asi to je jenom tím, že vlastně jako je to Asie, no. Tady se žere rejže pořád. Takže určitě dáme také pěkně tohleto. No já bych to viděl lidi na to, že v tuhle chvíli se s vámi pro tohle rozloučím. Doufám, že se vám video ze samotné hry líbilo, pokud ano, nezapomeňte nechat like, pod to se sdílením a samozřejmě pod celý content, nezapomeňte nechat odběr a kliknout na zvoneček. Pokud budete chtít, můžete tenhle kanál také podpořit i finančně, pomocí členství. Což znamená, že podpoříte tenhle kanál právě že finančně, každý měsíc a dostanete nějaké výhody a tak dále a tak dále. Jinak samozřejmě lidi chci ještě poděkovat všem moc za vaši podporu, samozřejmě v pomocí lajků a sdílení u první epizody, je tam už skoro přes 700 zhlédnutí, vážně vám moc děkuji a fakt, že se vám video líbilo. No a samozřejmě, to je teda všechno, ještě samozřejmě poděkuji všem členům a to samozřejmě Petr Šlucovi, Štěpánu Zkoumalovi, Starjetovi a také potom nakonec Bambínimu, který podporuje druhým největším týrem a v neposlední řadě Romanimu, který podporuje největším týrem, který na tomto kanále je, za což opravdu děkuji moc. A v tuto chvíli je to všechno, tak zjím a čus!